My life be like, ooh, yeah. My life be like, yeah. Takže nazdar lidi, zdraví vás tým od Gaming.cz u dalšího dílu, takže už u 5. dílu a dneska to je jsem Divoman a Pracek Harry. Čau. Čau. Dneska dáme první bitvu s osmičkama a dneska jsme tak trošku naplánovali, takže snad to bude dobrý, takže můžeme začít. Dobrá Super. bitva. Bude sranda. To budou zase faily. Ale zdá se ten mě nebo upravil jakoby ten obrys ELCA Mix. Se zdá, že trochu jakoby upravili ten obrys vždycky v té začáteční tabulce hráčů. Asi jo. Nejsou arty, ne? Takže to bude v pohodě, to si v pohodě najedem někam tam doprava, ne? Jo. Jo. ISU, nemá to dělo, to je škoda. Právě mě někdo nakouřil dozad, jaký vyhůl. Nevím, ale šlo to ode mě a nějak, buď, no Tiger. Já to nebyl. Kokoti, tyvo. Proč vůbec prostě střílí v tuhle chvíli? Už jak má rychlý dělo, ten jsem něco zasek. Abych neskusil já, jestli ho nezapálím. Hodně od nich je na středu. No. Tam jsou ty 110, IS3, 8 VKčko, IS, T25. Kávotrika to udrží, já ji věřím. A jo, oni to asi se snaží rovnou projet přes ten střed. Ne, nesnaží. To VKčko jede k nám. O zbytku netuším. O, Ondra. Na Tigerovi už máš to druhý dělo, že jo, topový. Jo. Takže jsem zase jel špatně. Pojede půl hodinu. Zase se plazíme, co? Dobrý skoro maximální damage pro začátek. Než tam dojedu, tak už to, tak už bude konec bitvy. Tak mám si dát na čas. Ježíš. Ty vole, lagy, jsem málem skončil ve vodičce. Taky chytrý, tam všichni najíždějí bokem. Já se jdu přidat. Si to uži, chyť za mě ty 3 rány a já si pak vystřelím. Co to má za pancíř, to taká? Nějak 120. Ale je to uhlovaný, veď hodně asi. A nějak jo, prostě do spodku, klasika. Jo, už za mě někdo chyťte tu ránu, ať si taky můžu vystřelit. A už jsem chytil. Ale jen jednu, ne všechny 4. To vyjde zase před chci. Ty, to tam mě furt strká. Bez tak ten Tiger ne. No, to je ten super starší. A jak má na boku polskou vlajku. Stačí to jako důvod. Všech se vysvětluje. Jsem neprostřel Co jesko. ten super Pershing dělá? Vysvětli mi to. Ale buďte tady, já se jdu vrátit na střed, protože to tam projela ta IS3, ale vy tady zůstaňte. Jo, zůstávám. No, mě střílí ze dvou stran, takže já asi... Jako nechci tankovat. A v obě ta levá strana úplně padla.
A kdyby mě nenakouřil Je. tady ten tygr, který mu tu právě pomoc. Ty vado, mě někdo. Tady jsem dál. Na středu dostanu tu IS-3 a pak asi pojedu bránit základnu. Ty krásně jaký tiger tam. Si děláte srandu, ne, jsem zase neprostřelil IS-3. Ještě jako na jistotu si to nechám úplně doměřit. Ale projde to. A vždycky, když to risknu, tak to projde. Pozor. Ježiš. Co jíždím? To mě střel z boku, tyjo. Hodila by se pomoc. No a podobně. Tak kolik je tam vás a já jsem tady sám, že jo, proti všem, co nám pokud. Ta 110, to je taky dobrý tank. Nemůžu prostřelit. Jesko, Bacha. ne, S3. O, je to takový derivát. Tyvo, tady na mě úplně nesmyslně najíždějí ELCčka. Už jsem za to 2 sejmul. O, už mám zádek, ne? No. To už bylo bez šance, jste se měli vrátit se mnou někdo. Já už taky dostávám. To je nějaký čatý test 110. To je na Jako každému tanku do spodku. jasný, ale tam budu zaměřovat půl hodina a to mi vyšlo ještě 4 rány pak. Já jsem na tom středu byl sám proti 6 a jako polovina z nich je skoro mrtvá. 7000, 8000 prodělánky, dobrý z prémium. Já mám vydělaných 21 715 exp. Dokázal jak. Jsem taky prodělal. Mám nastříleno 2300. Potrefil jsem se všema ranama. Tebe mám ty třetí arty, ne? Jo. Co? Lamy německý. PZ 2 je lepší než SU 26. Tak možná máš větší průbojnost, myslím. Mám. Ty máš průbojnost 75. A z Golda má 220 stosů. Kolik ti zbývá do grilla? Málo, asi 2000. Jak? Mě asi 7. A takže kupovat nebudu, protože šetřím na prototypa. Tak za rok se uvidíme s prototypem. Mě to hraní s tou T25/2 prostě odradilo, nebavilo mě to s ním, podle mě to není dobrý tank. Já si ubytnu. To jsem se bál, aby někdo nenajel přímo přes střed. Jo. To bylo rychlý. No asi tak. Sedu víc sem. Vracečka tady ladně krouží. Cromwell najíždí spodem. Jo. KV1S taky.
A Cromwell už je pod náma. A jo? Možná zkusím jen tak vystřelit po něm z pár metrů. Co to je? Tak to mě nevyšlo. Ale mě neříkej, jestli T-150 neumí Moc. poradit jeho s Cromwellem. Je Se pojď. netrefil. Aha. Do háje. Jsi byl toho Cromwella, tyjo. To bylo prohraný už od začátku, tam doleva nikdo nejel. Jako nejvíc vysunutá byla ta T-150, takže 50 metrů od vlajky. Co dělá ten Cromwell? Dostali to. Tak asi tak. No jasný. Jeden z našich pásů. Nehneme se z místa. Poškozený motor. Chudáku. Vás taky. Ty jo, ten lore má ale podle mě docela dost velký dostřel. V zádech máš LCčko, ale jako No ujedu. to už se smíř s umrtím. Naraž do mě, či co jsme co ubrat. To bys ho zabil. Vyřídili nás. Musíme okamžitě ven. Tak asi jdeme se No, sedmičkama. sedmičky. Pak bychom mohli dát s Asi jo. pětkama. 8, 7, Baru tutu. jdem. Aha, Dobrý devítky. to je No, určitě tou super. šestkou. Určitě. STI, to se často nevědí, jo? No ale 2 Lorrainy, to jsme vyhráli, ty. Dobrých hráčů s Lorrainem není moc vidět. Skoro žádný. Já to zkusím někde Thailand zoperovat. Mhm. Je dost bol. Mají lehce o dost víc osmiček. Do toho. Já asi pojedu teda dolů, tady se mlátit nechci, doopravdy. Mají light traktor. Ej, co to je zase za lak, tyjo? Na ten internet vyhodím z okna. Aha, sorry. Vojto, s tvým štěstím tě zabije ten L-traktor. S panterem v Četě. Vidíš to, kolik lidí jelo nahoru? Já to asi otáčím. Prostě ty lidi nepřemýšlej. Lorraine jeden je tady se mnou, E75 je v té uličce smrti. A jedou tam 2 STIčka, IS8, no. Ne, IS8 jede ke mně. Musíme to kapnout. No sem jedou všechny ty jejich devítky ke mně. Aha. Takže pro mě to bude asi velice rychlý konec. To kapnete, já vám věřím. Že to jako nebudu přestřelovat s devítkama, to zkusím zdrhnout přes náměstí. To by se směl máknout. Vedle.
Drž je tam chvíli. Pojď to bacha v zádech, máš té padinu. Jo. Já jdu pomáhat těm nahoře, já můžu krásně střílet Ferdinanda do boku. Oh. Pomozte mi. Ach jo, proč já? Jo. No super. Pěkně. Kam míří ten Ferdinand, na mě nebo? Jo, na mě. A dobrý, Lorraine je mrtvej. Hm. T50 máte v zádech a tamhle L traktor. A jako pro jistotu jdu toho základního L traktora zabít. Teď je to rychle. Sakra, mám za to. Ježiš, mě ho vyžrali. Uhnusáci. To byl tvůj sen ho zabít, co? Jo, nejprestižnější kill. A tady je i ten Panther 2. Motorem. Dobrý, tak my jsme objeli ty jejich 9. Protože tam po mě, tamhle odsaď po mě střel STčko a trefilo mě, jo. Já jsem detraknul jedno STIčko. Ty jak dali ten nový kulomet Leopardovi, tak on v pohodě prostřelí IS-3 tím kulometem, to je brutální. Já ho mám, Leoparda. I s tím kulometem, Jo, jaký to je? luxus. Já právě jsem dostal za 503 do pásu a nikoho nevidím. To je stojí tady odsaď na kopci, takže... To asi vyhrajem. Jo, sakra. Čekejte, já musím jí otevřít, někdo zvoní. Do tě sejmu Harry. STčko tam to jedno. A byl Aha. jsem na kopci, jo. Dobrý, jsem tady. Rychle zaměř, no, tak. Pejc. Blbý dlouhý zaměřování. Kdybych měl nějakýho amíka, tak v pohodě to STIčko dostanu. Stalo mě. Ten Leopard 5 kg, ty krasu 8. To nepomůže. Já mám. Takže... My máme 5 ne teď. Jo, asi jo. To povíděl na té 34. Ale byl Churchill. Beru taky. Jo. Čekejte. To zase trvá. Zase dobrá bitva. Asi tak. Kávečko, to není dobrý. No tady to díl má tyho průbojnost 110, ale na kávečko to nestačí. Já najedu na střed. Na kávečko má ze předu 120. Pancíř na podvozku. Ne, to je 75, tak koukám na něco jiného. No tak to by mělo podle mě projít s průbojností 110 a jako musím goldy. Najdu doprava.
Vy to v prostředku, vedete asi semka doleva, co? Já najíždím na střed vždycky. Zase. A to je dvojka, no super. To ani s goldama nedávám zepředu. A přitom zelený pancíř na ní mám s goldama. Tak já si jdu vystřílet všechny náboje na ní. Pěkně ji někdo dal za 226. Jo, Jsem to z boku. Dobrý, furt ničej pásy. Brasí. Tyjo, s goldama to neprochází. Zas ne. Jo. Tak goldy v háji většina, tady jich moc nemám. kolik jsi jich měl? 5, už mám jen 2, ale já furt si říkám, dám si jich sem 15 a vždycky na to zapomenu. Pěkně ten náš príst. Tady je tak trošku káveček. Jo, dala mě Artina a teď mě ještě dá kávečko. Ne. Už jede na mě. Tak blbý námět má ten Churchill. Oh. By to chtěl sejmout jim tu 4 Artinu, ale já ji nemůžu trefit Ne. s tím dílem. Někam. Na jejich základně. To už udělat teď. Tak nic. Nebo ještě ne. Ještě to můžeš těžit. Já ho nemůžu vůbec trefit. Já furt ho vidím, ale ještě jsem se prostě do něj netrefil, asi už 15 rán. Jau. Ne, tu. Kávečko. Teď jdu na sebe vraždy. Teď jsem dostal. Churchill. Teď někdo dal kávečko. A nic asi. Jo, posledním goldem. Mně někdo furt sundává pásy. Jo. Tady píšou easy. No, nevím, jestli to bylo easy, všechny goldy jsou high. Jo. Au. Na mě stala, když na mě zamyslel. What the fuck? Ach jo. Obsazený. A, na to. jsem nedělal nic. Já 1300 expů a kdybych neměl prémko, tak prodělám. Takže tady tou bitvou se asi s váma loučíme. A uvidíme se u dalšího dílu. Tak čau. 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 No.